Dobré ráno. Vítejte na online bohoslužbě ESK Havířov. Stejně jako tento měsíc, tak i ten příští budou všechny bohoslužby online. Dnes bude Ondra Šturc uzavírat sérii Prolnutí. Ještě předtím, než se Ondra dostane ke slovu, budou následovat dvě písně. Zdravím všechny z mého pokojíčku, doufám, že se máte dobře v rámci možností. A další písnička, co teď bude hrát, je Zpívám Haleluja. A už jste ji mohli slyšet před dvěma týdny. A já jsem jenom chtěla pozdílet, co pro mě ta písnička znamená a na co jsem třeba myslela, když jsem ji překládala z originálu do češtiny. A ta písnička pro mě osobně je takovým vyjádřením Pánu Bohu, že si ho chci vybrat chválit bez ohledu na to, v jaké jsem zrovna situaci nebo jaké okolnosti mám okolo sebe v životě. A já si myslím, že jako křesťani teď stojíme trošku před volbou, kdy jsme v situaci, kdy není nic podle našeho plánu, naše plány většinou se zbořily, nic není úplně ideální, všechno je trošku těžší a vlastně za to vůbec nemůžeme, za tu situaci. Takže teď by bylo hodně jednoduché si říct, tak nevím, proč Bůh jako tady si něco neudělá, já už jsem se snažila a já už jsem to měla naplánované ten život a teď to celé spadlo a můžeme být naštvaní, a nebo právě si můžeme vybrat, že i přes to všechno si vybereme Pána Boha chválit, protože naše chvála by neměla být založena na tom, jestli se zrovna máme dobře, a neměla být založena na tom, že zrovna máme zajištěný život a všechno klape a máme dobrou náladu, ale pro mě osobně chvála je moje vyjádření vděčnosti Bohu za to, co už udělal, za to, že mě tolik miloval, že poslal svého syna, aby za mě zemřel kdysi, a doteď mě tolik miluje. A každý jsme v jiné situaci a vy si možná říkáte, no tak tahle blondská 20 letá vůbec neví, co jsem si prožila a nevím, co mi do toho mluví. A já neříkám, že vím, co jste si prožili a co zažíváte a že si to dokážu představit, ale vím, že Pán Bůh dokáže, a on, když tu byl, tak on cítil to, co my, a cítil tu bolest, co vy teď cítíte. A on ke každému z nás přichází individuálně do naší situace a miluje nás v té situaci a jenom čeká, až se k němu obrátíme. A i když my třeba nechceme, tak on se nezlobí, on čeká. A já si myslím, že taková neutuchající láska je opravdu výjimečná a je to pro mě aspoň dost dobrý důvod Pána Boha chválit bez ohledu na to, v jaké zrovna jsme situaci, a i když nám zrovna nevychází nic, jak bychom si představovali, a nepřijde nám to fér. A myslím si, že taková chvála je, není jenom písnička, jo, můžeme to vyjádřit písní a je to super, ale taková chvála je životní styl. A já jsem si jenom přála, aby, když jsem to překládala a poslouchala a zpívala, tak bych si moc přála, aby tahle písnička byla takovou pro naši církev, takovým hromadným vyjádřením Pánu Bohu, že bez ohledu na to, čím se budeme nacházet, tak on je na prvním místě a my na něho budeme upírat svůj zrak a budeme ho chválit. Já zpívám haleluja, když zítřek špatně vypadá. Já zpívám haleluja, když svět kolem se rozpadá. Já zpívám haleluja, když se vzdávám plánů vysněných. Já zpívám haleluja, můj život držíš v rukou svých. A chválu ti vzdám, i když nevím kam dál. Více a více uslyšíš můj hlas znít. Zec na svého vstávám, ty mě pozvedáš. S tebou jsem vítěz, tobě naději mám. Vším převládá. Já zpívám haleluja, i když svět mou radost omezil. Já zpívám haleluja,
vždyť ty jsi nad ním zvítězil. Chválu ti vzdám, i když nevím kam dál, více a více uslyšíš můj hlas znít, ze dna svého vstává, ty mě pozvedáš, s tebou jsem vítěz, tobě naději mám. Chválu ti vzdám, i když nevím kam dál, více a více uslyšíš můj hlas znít, ze dna svého vstává. Jsem vítěz, tobě naději mám. Já zpívám haleluja. Já zpívám haleluja. Já zpívám haleluja. Zpívám haleluja. Chválu ti vzdám, i když nevím kam dál, více a více uslyšíš můj hlas znít, ze dna svého vstávám, ty mě pozvedáš, s tebou jsem vítěz, v tobě naději mám. Chválu ti vzdám, i když nevím kam dál, více a více uslyšíš můj hlas znít, ze dna svého vstávám, ty mě pozvedáš, s tebou jsem vítěz, v tobě naději Vážení přátelé, vítejte opět v ESK po týdnu, já se jmenuji Ondra a máme dneska závěr série Prolnutí, ve které se bavíme o tom, jaký je vztah mezi nebem a zemí a o tom, jak se prolínalo a prolíná nebe a země. A my jsme se minulé 3 týdny bavili o Ježíši, bavili jsme se o jeho narození, smrti a vzkříšení a o jeho druhém příchodu. A bavili jsme se minulý týden o tom, že nikdo neví, jak to bude vypadat a že Ježíš znovu přijde, stejně jako nikdo nevěděl, jak to bude vypadat, když Ježíš poprvé přišel tady na svět před 2000 lety, ale že stejně to je něco, na co se máme těšit a v co můžeme doufat, a co může být naší nadějí i pro naše dny tady na zemi. A dneska jste si možná všimli malého rozdílu kosmetického, a to je to, že mám na sobě roušku. A to není proto, že by tu byl se mnou někdo v místnosti, na koho bych musel brát ohled, ale je to proto, že rouška je obraz, o kterém se budeme dneska bavit. A je to obraz, který nám je v těchto dnech velmi blízký, ale je to i obraz, který se používá k Bibli, k popsání jedné duchovní skutečnosti. A to je popsání vztahu mezi Božím královstvím, mezi Božím světem a mezi naším světem. V Bibli se proto používá spousta různých obrazů a jeden z nich je právě rouška nebo opona nebo závoj. A já bych se chtěl na to dneska podívat a podívat se možná trošku víc na to, co to znamená vůbec jako křesťan žít v tomhle světě, o čem je naše spiritualita, co vůbec máme si přát, aby tady na zem přicházelo. Protože napětí mezi naším světem a mezi Božím světem je patrné. A i pokud nejste křesťané, tak každý z nás prožívá, že na tomhle světě je nějaká bolest, nedokonalost, věci, pěkné věci končí. A každý z nás má v sobě toho, že bychom si přáli, aby ty věci nekončily. Každý z nás si tak trošku přeje, aby to, co je krásné, to, co je dokonalé, aby to bylo věčné. A my vnímáme obrovský kontrast mezi tím, co bychom si přáli, tím po čem prahneme v hloubi duše, a mezi tím, co je skutečná realita.
A pokud jste trošku citlivější na duchovní svět, nebo jste vyrostli v církvi, tak tady to, a to vás třeba citlivějšími udělalo, tak můžete vnímat ten kontrast silněji. To napětí mezi tím, jak je tenhle svět zkažený, zlomený, nedokonalý a konečný, a mezi tím, jak bychom si přáli, aby věci byly, aby byly věčné, aby byly dokonalé, aby byly plné lásky a aby prostě nekončily. A tady ten pocit prožíváme kdykoliv. Když si dáte nějaké dobré jídlo, na které se těšíte, tak úplně nejlepší je to první sousto. Ale čím víc toho sníte a čím víc jste plní, tak najednou už na to nemáte tolik chuť a přejete si, aby to první sousto trvalo navždy, ale to nejde, protože se dřív nebo později najíte a už víc nemůžete, anebo minimálně na to nemáte chuť. A u spousty dobrých věcí si přejeme, aby vytrvaly. A já věřím, že to je v našich srdcích touha, kterou nám dává Bůh, že to je touha po věčnosti. A co s tím? Na to bych se chtěl dneska podívat. Protože to napětí mezi naším světem a mezi tím dokonalým světem je reálné. A v Bibli se to někdy popisuje slovy, ten kontrast, jako třeba fyzický svět versus duchovní svět. Nebo tělesný svět, nebo věci z těla a duchovní svět, věci z ducha. Někdy se používá pomíjivý a nepomíjivý. Nebo špatný a dobrý. Nebo ten dole a ten nahoře. A nebo hříšný versus svatý. A to je napětí, které je v nás a kterému musíme nějak čelit a žít s ním. A to napětí vzbuzuje nějakou bolest nebo nějakou nepříjemnost, protože když je vždycky v našem životě, když je rozdíl mezi tím, co máme a co bychom chtěli mít, co bychom si přáli mít, tak se s tím musíme, s tím napětím nějak popasovat. A jsou lidé, kteří se snaží tím směrem, že si snaží ten duchovní svět nějak ovládnout a spoutat a využít ho pro své dobro, což není úplně to, o čem je křesťanství. A nebo pak jsou lidé, kteří radši to napětí vypnou a ten duchovní svět mají tak jako na pozadí, ale v podstatě žijí pouze dobrý život a morální život a udělají třeba i z křesťanství nějakou sadu morálních pravidel. Ale křesťanství není o tom se toho napětí vzdát, ale je o tom se v něm naučit žít a snažit se to napětí přeměnit v to, že se Boží království a Boží sláva šíří i tady na zemi. A já bych se na to dneska rád podíval, protože křesťané věří, že nebe a země budou jednou tvořit jednotu. A že když se modlíme v modlitbě Páně, Bože, tvá vůle se děj tak jako v nebi, tak i na zemi, tak si přejeme, aby se tahle země proměňovala, aby se přibližovala a sjednocovala s tím, co je Boží přání, co se děje tam, kde je plná Boží vůle. Ale tyhle dva světy ještě nejsou jednotné a tudíž je mezi nimi nějaké napětí, nějaký vztah. A já bych se dneska chtěl podívat na to, jak ten vztah funguje. A abych se k tomu dostal, tak musím začít trošku ze široka. A jedna pasáž v Biblii, která o tomhle skvěle mluví, tak je v druhém listu do Korintu, který napsal apoštol Pavel, ve 3. kapitole. A on tam píše o Židech, o izraelském národě. A on popisuje jeden obraz, nebo používá jeden obraz, a to je obraz právě roušky, který potom z toho něco vyvodí. A abychom to celé nějak chytli, tak se musíme podívat i na příběh ze Starého zákona, na který se on odkazuje. Že Starý zákon, to je ta starší část Bible a tlustší, tak tam je kniha Exodus, 2. Mojžíšova, která v podstatě popisuje, jak Bůh s pomocí Mojžíše vyvedl židovský národ, izraelský národ z Egypta. A v té době to fungovalo tak, že vztah, že existoval většinou nějaký prostředník mezi Bohem a lidmi. A v tomhle momentě byl ten prostředník Mojžíš. A Bůh v té době fungoval tak, že svoje přání, svoje slova, svoje zákony sděloval Mojžíšovi a Mojžíš to potom předával dál lidem. A v Exodu ve 34. kapitole
je taková epizoda, příběh, kdy Mojžíš mluvíval s Bohem a zjistil, že mu od toho září tvář. Zjistil, že se ta boží přítomnost, ta boží sláva, že se obtiskla fyzicky do jeho obličeje a že se Izraelci s ním báli k němu přiblížit, protože jeho obličej zářil, což normálně obličeje nedělají, pokud nepoužíváte nějakou extra drahou kosmetiku. A Mojžíš jim řekl, ať se nebojí, zavolal je k sobě a sdílel s nimi to, co mu Bůh řekl. A potom tam je napsané taková zajímavá věc. Exodus 34, 33. verš. Když k ním Mojžíš domluvil, přikryl si obličej rouškou. Kdykoliv ale vstupoval před Hospodina, aby s ním mluvil, Mojžíš tu roušku odkládal, dokud odtud nevyšel. Pak vycházel a říkal synům Izraele, co mu bylo přikázáno. Tehdy synové Izraele vídali Mojžíšovu zářící tvář a potom si Mojžíš znovu zakrýval tvář rouškou, dokud nešel mluvit s Hospodinem, s Bohem. Což je docela zajímavé. Když si to zrekapitulujeme, tak Mojžíš mluví s Bohem, září mu tvář, předá lidem jakoby tu září, to boží přání, boží slova, a potom si zakryl obličej rouškou tak dlouho, dokud znovu nešel, na tak dlouho, dokud nešel znovu s Bohem mluvit. A já nevím, jestli vám to dává smysl, nebo ne, proč to dělal, ale tu odpověď na to máme právě v Novém zákoně, v 2. Korinským ve 3. kapitole. A apoštol Pavel tady ten příběh ze Starého zákona, nebo tu epizodu, používá k tomu, aby Korinťanům něco osvětlil. A myslím si, že to je něco, co je moc cenné a moc vzácné i pro nás. A on Korinťanům říká, že stará smlouva už tak byla docela slavná, docela fajn, Bůh tam docela působil, ale teď, že s Ježíšem, že přišlo něco nového, něco jiného, lepšího, něco, co je mnohem slavnější a mnohem úžasnější. A píše jim 2. list Korinským, 3. kapitola, 12. verš. Právě díky této naději jsme tak směle otevření. A teď se píše o tom Mojžíšovi. Nejako Mojžíš, který si zakrýval tvář rouškou, aby synové Izraele nepozorovali konec toho, co mělo pominout. On říká, že Mojžíš si ten obličej zakrýval proto, aby Izraelci neviděli, jak mu vyhasíná ta tvář. Aby nepozorovali konec toho, co mělo pominout. Něčeho dočasného, pomývého. A pokračuje. Jejich myšlení se ovšem zatvrdilo. Až do dnešního dne zůstává při čtení staré smlouvy ta rouška neodkrytá. Odnímá se totiž jen v Kristu. Až do dneška jim při čtení Mojžíše na srdci leží rouška. Teď nemluví už o roušce fyzické na obličeji, ale mluví o oponě, o roušce, o závoji na srdci. Ale jakmile se člověk obrátí k Pánu, rouška mizí. Pán je duch a kde je Pánův duch, tam je svoboda. A teď poslední verš, který si myslím, že je pro nás nejvzácnější, nejaktuálnější, nejkonkrétnější. A on říká, my všichni, mluví o křesťanech, my všichni s odkrytou tváří, jako v zrcadle odrážíme Pánovu slávu, a tehdy jsme Pánovým duchem proměňováni k jeho obrazu. Od slávy k slávě. On tím popisuje novou skutečnost, novou realitu. A on říká, ta bariéra, ta dočasnost, ta omezenost, která tehdy byla mezi Bohem a lidmi, že musel někdo s Bohem mluvit a pak to musel předat dřív, než mu vyhasne ta tvář. On říká, to je pryč. On říká, dneska my všichni s odkrytou tváří jako zrcadle odrážíme Pánovu slávu. On říká, ty dneska, pokud jsi následovník Ježíše Krista, tak jako když se vidíš v zrcadle naprosto jasně, naprosto zřetelně si to ty, tak každý z nás může odrážet Pánovu slávu. Může odrážet Boha druhým lidem. A to si myslím, že je něco strašně vzácného ohledně naší křesťanské spirituality, ohledně našeho vztahu s Bohem. Protože tady to není o snažení se, tady to není o tom snažit se žít dobrý život, aby mě měl Bůh rád, tady to není o tom být pasivní a čekat, až Bůh všechno udělá, ale tady to je o tom, že se nastavujeme na Boha v našich životech, v našem čase s Bohem, v naší práci, když jsme s naší rodinou,
když přemýšlíme nad Bohem, nad Ježíšem, nad jeho věcmi, že se nastavujeme na Boha a že se to potom odráží dál. A není to ani tak o tom, co děláme, ale o tom, kým jsme a kým se stáváme. Že tam to pokračuje a tehdy jsme Pánovým duchem, Duchem svatým, proměňování k jeho obrazu. Že to není o snažení se, ale o tom přiblížit se Bohu, nastavit se na Boha a potom ho nechat, že skrze nás bude zářit a působit dál. A já si myslím, že to je něco, co po nás chce určitou aktivitu, protože v tom můžeme být pasivní. Můžeme žít v nějaké zatrpkosti, nenávisti, můžeme být kritičtí, rozhádaní, můžeme se otáčet k Bohu zády. Ale pokud se budeme obracet k němu, pokud budeme ho hledat, pokud se mu budeme přibližovat, tak on si bude nás používat, aby mohl skrze nás zářit druhým lidem. A ten obraz té opony nebo roušky, která vytváří bariéru mezi námi a Bohem, tak ten obraz je v Biblii častokrát opakovaný. Když například jsme se minule bavili, nebo předminule bavili o Ježíšově smrti a v Biblii je napsané, že v momentě, kdy Ježíš umíral, tak se roztrhla v chrámu, židovském chrámu opona. A ta opona rozdělovala svatý prostor, a kde byl Bůh, kde byla Boží přítomnost a prostor, kde mohli být lidé. A Bůh tady to zrušil, jakoukoliv fyzickou bariéru. Že by nějaký fyzický předmět, byť těžká opona, že by rozděloval to, kde Bůh je a kde je Bůh už méně. Protože tím dal najevo lidem, že chce žít v lidech, že chce být s námi a že chce působit skrze nás. Že už nechce, aby mezi námi byl nějaký prostředník, že už nechce, abychom se museli snažit být do svatí někam dostat, ale že chce být mezi námi a že každý z nás ho můžeme odrážet. Tím, že se k němu přibližujeme. Tím, že ho hledáme. Není to o tom ani tak, co děláme a co neděláme, jak moc pro Boha něco děláme, jak moc se snažíme, jak moc jsme dobří, ale o tom, kým jsme. A jestli se mu přibližujeme, jestli se mu nastavujeme a on potom má volnou ruku v tom nás proměňovat. A to je něco, co nezažijeme plně na tomhle světě, ale jsou to záblesky, jsou to momenty, kdy jako, když si tu roušku sundáte a toho druhého člověka konečně poznáte, nebo konečně vidíte, jak se cítí, jak se tváří. Protože my všichni to teď známe, že když máme na sobě roušku fyzickou, tak to vytváří nějakou bariéru. Mluvíte s člověkem a nevíte, jak se přesně tváří, co si myslí, jak se přesně má. Možná, když mu špatně rozumíte, tak nedokážete ani odezírat zertu, takže nerozumíte, co říká. Vytváří to bariéru mezi dvěma bytostmi, mezi dvěma lidskými bytostmi, které spolu mluví. A Bůh říká, ano, tady je ještě nějaká bariéra, nějaká rouška, nějaký závoj, nějaká opona mezi těmito světy. A jednou přijde plnost toho, že Bůh promění tenhle svět, ale my můžeme tu roušku sundávat, když se přibližujeme k Bohu a když ho odrážíme. A v Biblii jsou popsané momenty, kdy se tohle stalo. Například, když Štěpán byl umučen, ukamenován k smrti v Novém zákoně, jeden z Ježíšových následovníků, tak tam je napsané, že mu zářila tvář. Že to byl jakoby obraz, jako kdyby se díval do nebe při tom, jak umíral. A i když Ježíš, když nahoře proměnění mluvil, Bůh se k němu přiznal před učedníky, tak Ježíšovi zářila tvář. A v našich životech jsou momenty, a vy, kdo jste následovníci Ježíše, tak jste zažili momenty, kdy máte pocit, že je Bůh tak moc blízko. Může to být skrze službu druhým, může to být skrze čas s Bohem, může to být skrze utrpení pro Ježíše, může to být při chválách, při uctívání Boha, že jste zažili momenty, kdy máte pocit, že Bůh je tak moc blízko. A jako by se ta rouška sundala na chvilku. Jako by se to napětí mezi těmi dvěma světy na chvíli odstranilo, jako kdyby zmizel a jako bychom vnímali, ano, tohle je Bůh, takový je Bůh, takhle bych ho chtěl cítit pořád. Ale tu na zemi to pořád nejde. Ale můžeme usilovat o to, aby těch momentů a těch chvil, aby jich bylo více,
a aby je i druzí lidé mohli více zažívat. A nejde o to zažívat pořád, protože my nemůžeme naší snahou tenhle svět proměnit, ale můžeme dostat obrázek toho, jako když dostanete pohlednici od někoho, kdo byl v nějaké krajině a chce vás taky navnadit, abyste tam taky jeli, což třeba za pár let bude znova možné, tak je to jakoby obrázek, ukaz toho, z čeho se bude možné jednou věčně radovat. A to bych vám moc přál, i v téhle době, kdy je možná mezi vámi a druhými lidmi rouška fyzická, nebo v lepším případě dvě roušky, tak aby to nemusela být překážka pro to, že budeme odrážet Pánovu slávu, že budeme odrážet to, co nám Ježíš dává, co s ním zažíváme, abychom to mohli odrážet druhým lidem a být jim tím požehnáním. Mějte se krásně a ještě se mi dovolte se za nás pomodlit. Ježíši, děkuji ti moc za to, že jsi zrušil bariéru, která byla mezi naším světem a tvým světem. Děkuji ti moc za to, že se ty dva světy můžou prolínat a že už teď můžeme tady na zemi zažívat, jaké to je být součástí tvého království, jaké to je zažívat dokonalost a lásku a věčnost. Děkuji ti moc za to, že nám do našich životů dáváš momenty, kdy se sundá ta pomyslná rouška mezi našimi světy a kdy tě můžeme vnímat a cítit a vnímat, že jsi tady s námi. Děkuji ti moc za to, že nám dovoluje, že můžeme odrážet tvou slávu. Amen. Jediný jsi hoden chvál, je ty jediný jsi král. Život svůj ti hoden stál, že ty nejlíbíš kam dál. V centru srdce mého králi, víc než tebe nechci dát chváli. Ať láska tvá se převládá, tak se zdávám, že ti dávám, naplň mé srdce milostí. Tvoji lásku, věčnou lásku, navždy cítí v tvé blízkosti, buď vůle tvá. Oh la la, kde končím já, ty začínáš. Oh la la, kde končím já, ty začínáš. Thank you.
začínáš. Oh la la, oh la la, kde končím já, ty začínáš. Díky Ondrovi za slovo. Ještě než se rozloučíme, máme tady pár oznamů. V rámci projektu České roušky pro Havířov se počet vyexpirovaných roušek vyšplhal na 2,5 tisíce kusů. Pokud vy nebo někdo kolem vás potřebuje roušky, neváhejte si je objednat. Odkaz najdete na www.eskhavířov.cz/roušky nebo na facebookové skupině České roušky pro Havířov. Zvlášť chci upozornit na možnost objednat dětské roušky. Děkujeme všem dobrovolníkům, kteří pomáhají. Kromě roušek jsme v rámci ESK přemýšleli, jak bychom mohli ještě více pomoci. S ohledem na to, že mnoho z nás pracuje v sociálních službách Armády spásy, jsme se rozhodli naši podporu zaměřit právě tady. Rádi bychom tímto vyhlásili projekt Pomáháme hezky česky, který se týká tří oblastí. Za prvé je to sbírka konzerv pro lidi bezdomova v Havířově. Za druhé je to finanční sbírka, která má dva základní účely. První účel je pořízení a provoz mobilního denního centra v Ostravě, které lidem bezdomova umožní poskytnutí základní hygieny a jídlo. Druhým účelem je nákup konzerv pro lidi bezdomova v Havířově. Třetí oblast je doprava a zajištění nákupů pro potřebné. Jak už jsem zmínil, řada z našich lidí pracuje v sociálních službách Armády spásy a znají osobně lidi, kterým je pomoc určena a mohou garantovat, že se pomoc dostane k těm, kdo to opravdu potřebují. Podrobné informace najdete na webu ESK nebo na facebookové stránce ESK Havířov. Připojte se k nám a pomáhejte s námi hezky česky. To už je z oznamu vše. Mějte hezký týden. When the darkness comes.